Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 20 za Paříž FC. Pokračujeme v rozjeté čtvrté sezóně a pokračujeme, myslím, zatím velice dobře. Teďka máme dobrou formu, dobrou šňůru, solidních výsledků. I když to občas zaskřípe, dostaneme nějaké ty goly, tak to dokážeme většinou ještě zvrátit na naši stranu. A pokračujeme skvěle i zásluhou těchto borců, na které se právě díváte. Zaráčo 9 gólů, 7 asistencí, Mbappé 9 gólů, 8 asistencí, Mandoky 6 gólů, 3 asistence, Hložek 5-2. Tohle je naše čtyřčlená ofenzivní hrozba, která se stará o většinu našich gólů. Potom tady máme nějaký příspěvek i od Cypriena, Lecroa, Jamesa a Nkunkua, ale jinak především tito borci a opravdu zatím dobrá práce. Zatím dobrá práce, jenomže my bojujeme s PSG. My bojujeme s PSG, co se týče francouzské ligy, a tak musíme bojovat takto skvěle v průběhu celé sezóny. Nesmíme si dovolit žádná zaváhání. To je prostě ten těžký úkol, ta těžká úloha, která prostě nám byla dána, nebo my jsme si ji sami dali, protože chceme vyzvat PSG, chceme je porazit, nechceme se spokojit s tím, že prostě PSG bude dominovat francouzské lize neustále, chceme, aby je konečně někdo sundal, no a tím někým má být právě městský rival Paříž FC, takže bojujeme, nedáme jim to lacino a upřímně už se těším na nějaký vzájemný zápas. Dříve jsem z toho měl bobky a většinou to dopadlo velice špatně, ale věřím, že s nimi teďka dokážeme vyhrát, teda sehrát nějakou víceméně vyrovnanou partii a že s nimi dokážeme vyhrát, a to by mohlo být velice důležité pro průběh té sezony. Nicméně ještě předtím nás čeká několik zápasů, nevím přesně, kdy spolu budeme ten vzájemný zápas mít, teď nás ale čeká souboj proti Angers a potom máme pauzičku, spousta času na odpočinku a blíží se nám také další zápas Evropské ligy. Konečně už se tady dostaneme i do nějakých pohárů. Začneme proti Nice v Coupe de la Ligue. Máme tady drobné zranění Mandukyho, tržná rana na hlavě, nevím co dělal, jestli se porval někde v hospodě. Každopádně 3 dny by měl být mimo, než se mu to nějakým způsobem zahojí. Bude tady repre pauza, proto ta dlouhá pauza, kterou jsme tam viděli v tom kalendáři, a naši reprezentanti jsou Mayan, Mbappé, Dembele, Vinagre, Hložek, Král a James. Tolik tedy tito borci, bohužel Sikora, když už nevedu reprezentaci, tak už nemá takovou tlačenku a současný coach české reprezentace ho nepovolal, ačkoliv tam střelil pár gólů za našeho působení, tak přece jenom je stále mladý a má to ještě před sebou a je to rozhodnutí trenéra, to je samozřejmě jeho plné právo. A dámy a pánové, podívejte se na to. Velice důležitý okamžik. AS Monaco hrálo předehrávku a remizovali. Takže už jsou na tom tak jako my. Jedno zaváhání a je na nás, abychom v dohrávce s tím něco udělali. PSG bude čelit Marseille, kteří jsou kde jsou. 10. až. A my máme Angers. Monaco remizovalo proti Strasburku na 11. místě, se kterým se brzy setkáme, takže ten skalp Monaka by je mohl pořádně nahecovat. No a uvidíme, jak se s tím poradíme my, jak se s tím poradí PSG, ale tohle je důležitý moment, jak se dotáhnout na vedoucí Monako. Tady naše sestava, která se doma na Stade Charlety postaví Angers, snad to kluci zvládnou bez nějakých problémů. Je to vítězství 3-0 po gólech Mbappého, Zarača a Krále. Soupeř tam měl jedno zranění, u nás žádný problém, 3 bodíky, no a doufejme, že třeba PSG zaváhalo, uvidíme. Pojďme se podívat na tabulku. PSG nezaváhalo, dámy a pánové, a situace na čele se nám dramatizuje. Všichni tři jsme na tom úplně stejně, 8 výher, 1 remíza, 0 proher, ale nejlepší skóre má PSG, které inkasovalo pouze 4 branky, ty mají tu defenzivu opravdu perfektní a góly nedostávají prostě. Všichni tři máme ale 25 bodíků, Lyon se stále drží, stále je na dostřel, 3 body, protože už mají na kontě 1 prohru a uvidíme, co dále. No a jak vidíte vpravo, v lize naším dalším soupeřem, tedy Strasburg, který právě Monaco obral o body, takže no,
Není to ideální načasování toho našeho zápasu s nimi. Na řadě skupina číslo 2, kde máme Lince, Bruna a Sikoráče, a tentokrát po minulém solidním tréninku naprosto katastrofický Cčka, nejlepší Dčka, Fka. Wow, tak to bylo naprosto úplně vyplýtvaný zbytečný trénink. No a dámy a pánové, máme tady velice zajímavou nabídku. Ekvádor by si přál, abych se stal jejich reprezentačním koučem. A chtěli by na mistrovství světa postoupit do čtvrtfinále a v jihoamerickém poháru do semifinále. Cíle opravdu hodně vysoké. A přímě o tom dost uvažuji. Já jsem říkal, že pokud bych bral nějakou další nabídku do reprezentace, že by to možná chtělo nějakou změnu, možná něco trošku exotičtějšího, něco, co jsem ještě třeba neskoušel. A tohle je docela zajímavé. A asi do toho půjdu, dámy a pánové, pojďme to přijmout. Pojďme to přijmout a potvrdit, tohle mě normálně zaujalo. A stávám se novým koučem Ekvádoru. Wow. No, tak paráda. To přišlo jako rána z čistého nebe, ale tak mě to zaujalo, že bez váhání podepisuji. Tady mimochodem máme naši sestavu. 4-4-2 tady je to základní rozestavení. Angulo Mandíguez. Angulo zdá se rychlý hráč, solidní. Je dobrý na penalty, fajn. Kontrolu míče má také slušnou. Mandíguez dobrý na hlavičky, síla střely. Bude asi spíše fyzičtější hráč. Preciado na křídle, kam se nemůžu přepnout. Také pěkná rychlost. To bude jeho především jeho... křídla máme rychle, to je fajn. Ibana zase. Ciara na středu. Intriago. Palacios. Fajn, mám rád rychlé krajní obránce, takže to je paráda. Areaga, dobré napadání, jak na tom fyzicky, nebo s výskokem, bída, co se týče výskoku. Hlavičky OK, defenzivní přehled nic moc. No, budíš. Mina, ale ne Jerimina. Síla 92, OK, tak to je super. A Berlaso, krajní obránce, to nevypadá moc dobře. Tady je jedna z hlavních hvězd ekvádorské reprezentace, pravý levý křídelník Plata, kterého budeme určitě využívat, na něm budeme určitě hodně stavět. 96 mršnost, super rychlý, dobrá stabilita, dribbling, práce s míčem, takže křídla máme myslím v pohodě. Tady je nějaký mladík junior Quiñones, 73 útočník, také rychlý, slabší noha, dvě hvězdičky, což je bída. Ale OK, samozřejmě má čas se zlepšit. Pár dalších borců. Ceballos, Estupiñán, Ibarra a Valencia. No a Borgera v bráně na golmany jsem se nedíval. Tam si nejsem jistý, úplně jak jsme na tom. No, v bráně to nevypadá moc dobře a Doriado ten je na tom ještě hůře. A Karabaly také nic moc. No, tak uvidíme. No a dámy a pánové, okamžitě jsme vrženi do ohně. Velice krátce po té, co jsem převzal otěže v rámci ekvádorské reprezentace, tak tady máme hnedka první utkání. Nebylo tady příliš mnoho času se s kluky nějak seznámit a zapracovat na nějakých trénincích. Máme tady okamžitě utkání. A je to utkání proti Uruguayi, je to přátelák, ale pro nás samozřejmě důležitý první test. A velice náročný první test. Uruguay, velice dobrý tým. Tady s kapitánskou páskou Mina. Máme poměrně starší borce v týmu. 4-2-3-1. Sráči Jiménez, Coates, Suárez.
Nandes Torreira. Bentancur Laxal Zabala. A na hrotu Gomez. My se podíváme na naši sestavu. Dělal jsem pouze drobné změny oproti té sestavě, na které jsme se společně dívali. Tady ještě pohled na uruguajské borce. No, budeme muset hrát takticky, budeme muset hrát na bojovnost, na soudržnost. Přece jenom kvalitativně je Uruguay trošku jinde, ale je to přátelák, takže uvidíme. Borgera je v bráně. Palacios, Herrera, Mina, Berlaso, právě Herrera je jedna z těch změn. Preciado, Plata, Intriago, Sierra. Plata, druhá změna, ten bude na křídle. No a velice rychle nám to režie usekla teda. Ani jsem se nestihl podívat na zbytek, já to samozřejmě vím ty hráče, ale pro vás to bylo trošku divné. Utkání zahájeno, míče Uruguayci. My hlavně pojďme nedělat chyby v obraně, Diego Laxal, ten už tady vyráží kupředu. Teď jsem jednu chybu udělal, vyrazil jsem kupředu proti tomu hráči a neustál jsem to. Bentancur přihrá ještě zpět, teďka tam máme díru a hnedka málem první gol. Borgeraj předvedl dobrý zákrok. No, toho nebude žádná sranda, ale to by mohla být velice zajímavá výzva. Jiménez tady hlavičku, jeden z nejlepších stoperů na světě. Alespoň dle mého názoru. Tady obrovský kouc. Náš hráč bojuje, ale nevybojuje. Musíme zpět. Laxalt si to určitě sekne. Dobrá přihrávka na střed teďka. Torreira tam bude pronikat. Pozor na něj, co s tím vymyslí. Držíme si ho tak nějak od těla stále. Teď už by to chtělo možná proti němu vystoupit. Perfektně si nás omotal a raději Berlaso na rohový kop. Hlavně neinkasovat ze standardky, to jsou ty nejzbytečnější góly. A Berlaso to tam na čáře zvládl. Tady Plata má těžkou situaci, ale musí se s tím poradit. Stejně tak kapitán, ten by měl být zkušený. A obrovská chyba. A tohle je offside? Maxi Gomez nemůže zakončovat, protože ta přihrávka po vybojování šla do offsideu. On to dělal z otečky, Laxalt prostě vybojoval, využil té šance, věděl, že tam Gomez má. Naštěstí náš krajní obránce byl na správném místě. No tak tady hnedka první zaváhání. Tak nějak jsem to podcenil. Intriago. Preciado, mizerná přihrávka, no. Tohle bude, jak jsem říkal, když jsem hrál za českou repre, že to byl vždycky trošku rozdíl hrát za PS, za Paříž a potom za českou repre, tak tohle bude možná ještě trošku větší rozdíl. Nandes, přečíslení, Gomez, pryč s tím míčem, tak náš golman možná slyšel, co jsem říkal, když jsem hovořil o golmanech, že jako to je docela bída u nás, tak předvádí úplně skvělý výkon zatím. No ale, jak se asi dalo čekat, Uruguay nás mele. Suárez, Zabala, pozor. Další skvělá akce, bacha na ty fauly 16, už jsem tam po něm vyjel trošku nohou. Pryč. Věď, proč to nemůžu přepnout na toho hráče, ty vole, to je někdy tak stupidní, kdy vám to automaticky hra někam přepne. A vy s tím nic neuděláte a můžete to mačkat, to přepínací tlačítko, a ty vole, hoši, co děláme? V klidu. Ty vole. No. To je masakr, pojďme ten míč poslat. Chtěl jsem říct co nejdál, ale tady je volný Palacios, takže dobrý. Dobře, ty vole, dobře. Přihrávka nebyla špatná tentokrát, ale to zpracování našeho útočníka. Wow. Nandes. Parádní balón na Zabalu a Palacios vybojoval míč, ale přesto to nějakým zázrakem Zabala udržel, stále pokračuje tady. Luxusní zákrok Borgera je, tohle jsem se byl jistý gólem, že je gól. Neskutečná práce, už nevím, kdo to byl, ale
vyhl se té přihrávce, aby to prošlo až na lépe postaveného spoluhráče. Wow. Tak, ani jsme se nedostali do žádné šance. A jenom zásluhou našeho golmana je to stále 0-0, ale nevím, jak dlouho to ještě dokážeme udržet. Plata nedokáže ten míč udržet. Nikdo z našich hráčů nedokáže ten míč udržet a tady zase offside, který nám vždycky dá aspoň na chviličku míč. Otázka, jak dlouho ho udržíme na svých kopačkách. Tohle byla další z mizerných přihrávek. Na to si budu muset prostě zvyknout. A nějak se mi to zatím nedaří. Samozřejmě i za Paříž často předvádíme nějaké prasácké přihrávky, ale tohle je přece jenom trošku jiný kalibr. Kluci, v klidu. Palacios, běž, tyhle máš rychlé nohy. Ukaž, jak s těma parádkama umíš zahýbat. Pojď. Ale nabíhej si mu tam někam, ne? Ty vole, proč se vracíš? Běžte mu tam někdo. Dobře. Triago. Presiado. Ty vole, no, ne. Z první taky nemůžu moc přihrávat, protože ta přesnost bude špatná. Prostě to je úplně něco jiného, co musíme teď hrát, než na co jsem zvyklý z PFC. Torreira. Laxalt perfektně přešel, stihne přihrát a to je průser. Bentancur bude pálit, ale tohle si Borgeraj pohlídá. Pojďme se trošku... Zkusme tam vystat Platu, přece jenom toho musíme využívat. A Plata utíká, bude tam ale ve velkém úhlu. Přesto tam teďka má podporu Mandika, za který... Yes! Je to gol! Ale... Neraduje se. To bylo asi nějaký, nemůže to být offside, to je blbo, ne, je to gol, no, ok, to je zase reprezentace, já jsem zapomněl, že prostě ta reprezentace ve FIFA je zabagovaná. Když nehráme za českou reprezentaci, tak alespoň jsme tam viděli ty nástupy těch mužstev na trávník, za českou repre to bylo zabagované a vždycky se to seklo a bylo tam jenom pohled z dálky na, statický pohled z dálky na stadion, i dokud jste to neodklikli. Ale ten bug s tím, že prostě v reprezentaci ti hráči vůbec neoslavují ty goly, jenom vždycky ten hráč, co ten gol dá, ten tam je stále. Ale to není nic nového ve FIFA. Ale přežili jsme 40-minutový tlak, brutální šance soupeře a ve vedení jsme ale my. To prostě musí být naše zbraň. Poctivá defenzíva. Dobrý golman a protiútoky. Gomez. Stále Maxi Gomez, ten tancuje perfektně, nachází Bentancura, který nesmí stihnout vystřelit. Sierra dobře zblokoval. Poděkoval mu i golman, je tady další rohový kop. A pokračuje to, co jsme viděli v prvních 40 minutách. Presiado tady myslel, že udrží ten míč, že si ho zpracuje, stihne poslat pryč. Torreira a další rohový kop. Ale nevadí, nevadí, standardky, musíme také pohlídat pátý rohový kop už od soupeře a pryč. Žádné zpracování, prostě pryč ten míč, okamžitě poslat. Teďka se nemůžu přepnout tam, kam bych potřeboval, ty vole, co děláte kluci? Tyhle ty zasekávačky mě jednou zničí. Ten míč putoval tak divně po té zemi, že jsem se trošku zalekl. Ale Borgera je připraven a tady udržíme míč, neudržíme míč, další šance soupeře, Bentancur tam upaluje, vracíme se tam a dobře Sierra, pojď, je to tam, dámy a pánové, jdeme do šaten, 1-0, nevím jakým zázrakem vedeme 1-0, ale vedeme. Prudký pas na Presiada, stále Presiado. Za sebe na Palacio se tam posílá míč. Mandikes. Intriago. Tohle nebude offside. Presiado tam zkusí poslat center. Tam bude náš útočník. No, dobrý start druhého poločasu. Teďka pojďme zase zpátky. Nesmíme se tam moc zdržovat v té ofenzivě po ztrátě míče. Pozor na to křídlo. Zabala.
ten si to sekne, musím být za ním a stejně prostě, já vím, že to vždycky udělají, já vím, že to udělají a stejně tomu nedokážu nějak zabránit. Teď pozor na ten střed, Nandes, ten si to teď asi také stopne. Ty to vím, já to vím přesně, kdy to udělají a stejně tomu nikdy nezabráníte. Tam je penalta, není? A tam je gol, to snad ne. Bohužel, jak vidíte, ani soupeř se nějak neraduje. No, bohužel to asi jednou muselo přijít. Norgeraj po celé řadě skvělých zákroků bohužel inkasoval. Jeho chyba to určitě nebyla, tam si nás prostě vyťukali, vyšachovali. Bohužel jsem prostě tak jako vždycky absolutně nedokázal prostě zastavit jejich zasekávačky a máme tu remízu, což je stále zatím krásný výsledek. A pojďme. Hoši. Opatrně. Ty vole, teď tam není kam přihrát vůbec, perfektně si nás teď blokují. Ty vole, pozor, pojďme dozadu. Pojďme to přenést na druhou stranu. Středem možná ne, tady bude krajní obránce Berlaso, který mě bude muset přesvědčovat, protože nevypadá úplně nejlépe. Plata tady bude v souboji a můžeme pokračovat. Bude se střídat. My si ještě chviličku počkáme a potom tam také pošleme další hráče, ať je můžu otestovat. A tady, to byla dobrá myšlenka, Plata tam nabíhal. Tak využijeme téměř všechna střídání, které můžeme. V přátelácích můžete střídat libovolně. Ať otestujeme další hráče, tady Quiñones, mladý útočník a vlevo nahoře uvidíte souhrn všech střídání, protože tam je to zabagované během toho střídání a ty jména jsou neviditelná. Tady dobře zapracoval náš hráč Berlaso na střed na Intriaga, tam bude zabíhat Placák, což je nový útočník. Tyčka! Ještě dorážka! Tak tohle byla obrovská šance, toho musíme využívat a to je škoda, obrovská škoda. Tak čerstvý útočník se mohl okamžitě vyznamenat. A co to teď předvedl ten hráč? Nevím, ale jsem rád. Obrovská chyba i na straně soupeře, Torres, Grueso. A tady jsem zazmatkoval, myslel jsem, že dokážu lépe změnit ten směr a nepodařilo se. Pozor na ty jejich křídla. Teď ale jdou středem, ne, tak mění na druhou stranu. Laxalt. Opatrně. Berlaso, ale to nebyl faul, nebyl to faul. Běžte do... Střídá soupeř znovu. Tohle by snad mělo být bez problémů. A pozor. Placa se musel vytáhnout. Quiñones tam bojuje o míč. Ale pozor, teď se musí zapojit i do obrany, Nandes si tam čeká, co vymyslíme. Pozor, teďka drží míč hodně. My ale zatím bráníme relativně v pohodě, teď ale se nedokážeme dostat tomu míči. Podívejte se, jak si s náma hrají. To když soupeř rozjede většinou, tak to těžko s tím něco dělat. Dobrá přihrávka, tam bude asi zpětný pas, ne? Tohle projde, ale bohužel to neprojde tak, abychom měli... Ale jo! Tam byl asi offside. Takže 20 minut před koncem další střídání, ale míč pro nás. Valverde nastoupí na trávník. Všichni zpátky. Ty naše přihrávky jsou hororové. Plaza, ty vole! Je to gol, to snad není pravda, já tohle nenávidím, když prostě vybojujete ten míč a stejně to hrá prostě automaticky, jak lepidlo přidělí zpátky tomu soupeři. Ty vole. Úplně zbytečný gol jsme inkasovali, tak dlouho jsme se drželi, dobrý výkon kluci předváděli a je to zase úplně k ničemu. No teďka samozřejmě budou rozhození, budou přihrávat špatně. Bohužel, drželi jsme se statečně, drželi jsme se dlouho, ale přece jenom nás Uruguay dokázal rozlousknout. A tady se něco píská, netuším co, je to žlutá karta pro Kevina Borlasa, nedá se to nějak odbouchnout.
A tohle pro blogera je nebude problém. Ještě máme čas, třeba nám to vyjde na nějaký protiútok. Verlaso na Ibaru Renata. Ten ale nemá podporu nikoho, takže to zkusí sám. Pojď, pojď synu. Nabíhejte si tam ty vole všichni. Pojďte mu tam někdo ale. Quiñones. Ty vole. To jsou prasata, co to bylo, proč si tam nikdo neudělal ten 2-3 kroky zpátky do toho volného prostoru, stáli ty vole za obránci, Quiñones se sice ještě dostal za zakončení, ale bylo to úplně k ničemu. Tohle bude také k ničemu. Běž synu! Přeplata, dobře plata, má na sobě hráče stále, to ještě drží. Bij! Ne. Kdo je co, dobré zpracování placa. Ale co, že se píská? Offside na půlce? Děláte si prd... Dobře, no. Ajeje. Ajeje. Není to gol. Pěkná střela, ale těsně vedle. Arambari. Máme tady konec utkání. Poslední minutky. Samozřejmě, že by chtěl člověk nakročit do nového angažmá výhrou, ale já myslím, že jsme ostudu nepředvedli, že to nebylo vůbec špatné od nás a ještě to... Stavej! Ješ! Plata to musel zkusit vzít na sebe, přece jenom prostě je to hráč nejlepší, kterého máme a bohužel urugvajští obránci si s ním poradili. Pojďme ještě nedostat třetí gól. Ale rozhodčí už to samozřejmě nechá, čas ještě je do konce nastaveného času. A to je bohužel penalta, do prdele. Tak to přece jenom skončí. Špatně Núñez, ale Núñez. Míjí branku naštěstí pro nás a už jsme překročili nastavený čas. Po odkopu rozhodčí určitě ukončí zápas, je to tak, dámy a pánové, já myslím, že dobrý. Proti top týmu jsme dokázali odvést, myslím, dobrou práci, škoda zbytečného druhého gólu, ale kluci se ukázali v dobrém světle, určitě máme na čem pracovat, ale není to vůbec špatné zatím. 14-3 nastřelili, přestřelili nás brutálně, 57-43 držení míče. Naším nejlepším hráčem Mandiges a také náš golman Borgeraj, Plata také, dobrá známka Palacios. A tohle už jsem dlouho neviděl, naposledy snad ve FIFA 19, dámy a pánové. Houchipato FC nám ukradlo jednoho ze sledovaných hráčů, kterého sleduje juniorský scout. Myslím si, že tam ale nebyl z těch Japonců zatím nikdo, kterého jsem chtěl vzít do juniorské akademie, jinak bych to rovnou udělal. Takže jako o nic asi nepřijdeme, ale myslel jsem si, že to ve FIFA už ani není, že to bylo jenom ve starších dílech, ale je to tady i teď. Takže pokud vám scout najde nějakého nadějného mladíka, je lepší ho okamžitě podepsat. Ten juniorský kontrakt je nízký, takže vás to nezrujnuje finančně a vždycky ho potom můžete vyhodit nebo prodat. Než abyste si řekli, jo, počkám si na další report, nebo počkám si toto, a pak se vám stane, že vám ho někdo vyfoukne, takže raději to ty hráče berte, pokud vypadá aspoň trochu nadějně. No a pokračuje nám práce i samozřejmě v Paříži, kde nám makají naši borci v té reprezentační pauze. Blaha, Ačko, Bčko, pěkně. No a je tady druhé utkání, poslední utkání za Ekvádor na nějakou dobu. A tentokrát soupeř z Nového Zélandu. To je velice zajímavá změna oproti Uruguayi. Tohle by měl být přece jenom trošičku hratelnější soupeř. Přímě novozélandský kádr v podstatě moc neznám, nebo vůbec neznám. Takže uvidíme, co na nás vytáhnou, čím se nás budou snažit překvapit. Já myslím, že bychom měli být mírnými favority, tak uvidíme. Tady je naše sestava. Plaza Mandiques. Plaza, poté co nastoupil na trávník, se mi líbil. Dostanete šanci v základní sestavě.
Valencia také první test pro něj na pravém křídle, sakra, nemizni. Berlaso je trošku problém, nebo respektive post pravého krajního obránce je problém, protože tam žádného jiného než Berlasa nemáme, takže jakmile bude nějaký další, jakmile bude nějaká další reprepauza, tak už si můžeme nominaci volit sami, teď už jsme přímo jako byli vrženi do akce, takže budu se muset poohlednout pro příští repre zápasy na nějakého hráče na pravý kraj obrany, takže uvidíme. A Borgeraj zůstává v bráně, to je náš nejlepší golman a předvedl to neskutečným způsobem v tom prvním utkání. Tak uvidíme. Plata, náš top hráč, nemá úplně asi ideální výdrž, protože ze všech hráčů byl nejvíce unavený, samozřejmě naběhal tam toho dost, ale vyzkoušíme si i další hráče a věřím, že Valencia tam odvede dobrou práci. Ulika mezi nohy to dostal ten hráč. Pojďme, Grueso, Estupiňan. Grueso, Plaza to stihne na Preciada, ten tam zkusí poslat míč a nikdo z našich se tomu nedostane. Měli bychom být aktivnější než v tom utkání s Uruguayem, měli bychom si více věřit a trošku i napadat více. Přece jenom tohle je tým, který bychom měli, doufejme, porazit. A tohle je zajímavý míč. A tohle je zajímavá situace. Málem končí gólem. Tak Novozélanďané okamžitě udeřili. Je samozřejmě i trochu štěstí. To byla málem ruka. Krásné počasí. Náš první domácí zápas, nebo respektive můj první domácí zápas. Pozici reprekouče Ekvádoru a po křídle to chce dobrou přihrávku na Preciada, ale do offsideu, cože? A kde? Tak teď jsem to upřímně neviděl, protože OK, wow, tak to zase byly nanometry. To zase VAR nám nějak zprasil určitě. I když to rozhodčí pískal okamžitě. Rufie. A tahle hlavička bohužel skončí přímo na soupeři. To není Rufie, to je Rufer. Megery. No, tak Nový Zéland. Zdá se, bude také pořádně těžký soupeř. Jsem říkal, moc je neznám. Uvidíme, jak se s tím poradíme. 10 minut za námi. Pokračujeme. Grueso. Tady je Plaza a teď tam je volno. Neměl by to být offside tentokrát. Byl tam ten střední obránce znovu. Zkusíme takový přízemní míč. Plaza ještě bude pálit z vole. Dobře to tam teďka teď stopl ten obránce. Chceli jste mi, že bych to měl častěji zkoušet, ty přízemní centry, tím, že vícekrát zmačknete tlačítko centru, tak to dá takový přízemní centr. Málem z toho byla nebezpečná situace, když to tam ten obránce stopoval. Tady teďka Megary uniká po křídle, Ceballos se tam vrací, tady je úplně volný hráč, Singh. Pozor na Megaryho, teďka jsme pod tlakem, jsou už příliš blízko naší brány. A nedostaneme se k tomu míči, teď tam naskočil náš obránce. A bohužel tohle jsme zase zprasili. No tak, wow. Ty vole, ale tak dobře, na poslední chvíli, no tak vypadá, že podobná situace jako proti Uruguayi. Budeme muset hrát spíše na protiútoky. Mandíkes to udělal dobře, ale no jako chtěl to udělat dobře, ne, že to udělal dobře, chtěl to udělat dobře. Dobře náš hráč, ale prostě nepřihrajeme si přesně. A tam úplně volný hráč zabíhá, musíme je skosit. Nedokážeme se k tomu míči dostat, i když je tam kopeme po nohách. A Ceballos musí ten míč poslat obloukem pryč. Tak jsme pod velkým tlakem. Rychle. A ne, tohle Plaza neudělal dobře, nakonec ale ano. Preciado a teď tam. Ne, ty přízemní centry, které jste mi radili, prostě neumím, to tam vždycky ten obránce nějak stopne. Nepřejde to přes něj a tady ale dobrá situace, tady je Plaza. V obrovské šanci bude pálit a míč končí v síti, tak stejně jako proti Uruguayi. Jsme čelili tlaku a
Stejně jako proti Uruguay jsme my dokázali dát první bránku, tak doufejme, že zbytek toho utkání už se nebude vyvíjet tak jako proti Uruguayi. A tady Placa. Věřím, že Placa se mi bude plést s Platou. A dobré zakončení, pěkně umístěné. Razance střely tak akorát. No a dostáváme se do vedení. Steven Placa. 27. minuta a vedeme 1-0 nad Novým Zélandem. Tak hlavně v klidu, nedělat žádné zbytečné chyby, pokračovat dále. Si nemůžeme prostě počítat s tím, že budeme nějak dominovat těm zápasům. Ať už proti nám bude jakýkoliv soupeř, ale prostě musíme hrát svou hru. Pozor na ten center, dobře náš obránce. Opět ale Novozelanďané u míče a těžko se zbavuje míče. Grueso tam teď dobře zapracoval, teďka by z toho mohl být protiútok Preciado. Ten má rychlost a snaží se průbojně středem to vzít na sebe, stále Preciado bude zkoušet palit technicky a je to tam 2-0. Tak jsme využili rychlého breaku, dostáváme se do dvoukolového vedení. A opět má radost pouze autor gólu. Preciado ale udělal dobře. A tady ještě jednou, žádná zbytečná prudká střela, raději technicky umístit to dobře a míč zaplachtil k tyči do brány. No tak to bude prostě muset být asi naše zbraň. Preciado tady zvyšuje na 2-0. Novozelanďané se hrnou hodně. Nebojácně kupředu už od prvních minut a tlačí nás tam, ale my zatím dáváme góly. Přece jenom Novozelanďané to mají tak trošku v krvi, tu bojovnost a je to spíše rugbyový národ, co si budeme povídat. Pozor! Placa teď v těžké, Mandikes. Jo, jako s míčem si moc nepohrajeme asi za Ekvádor. To jsme viděli v prvním utkání a vidíme to i v druhém utkání. Placa zkusí takhle to vymyslet na Preciada, ale z toho asi nic moc nebude. Ještě ale, i když vedeme o dva góly, samozřejmě není zápasu konec. Van Hattum, sekne si míč, nesekne si míč. Ale nenašel svého spoluhráče. McGarry, ale parádičky tady vymýšlí a tady je Grueso. Ale nahrál soupeři. Ty vole. Pryč. Tohle nebylo pryč, tohle už bylo pryč. Tak, kluci. A Mandikes tam viděl Placu, chtěl mu to poslat zpátky. Šup, oblouček na Preciada, ten se pohybuje všude, kde může. Ale je to dobře a teďka by to možná chtělo ten přízemní centr. Ne, přes toho obránce to prostě nejde procpat, aby to nějak kolem něj falší prošlo za jeho záda. Ceballos, prováhal jsem ten moment pro přihrávku nebo i pro střelu. Stupiňan, na středu tam je volný Plaza, který musí teďka z otočky. Ale nedokázal to umístit, šlo to přímo na Caneva. A bude tady konec prvního poločasu. Dobře, Ceballos. Vybojoval míč, ještě byl faulován, pískala se výhoda. Ceballos. Valencia, ježišmarja, kdyby ta přihrávka byla lepší, mohlo se přihrávat potom středem na volného hráče, což se nestalo. Preciado tam pošle oblouček, ještě tam zabojuje náš hráč, ale tam už budou Novozelanďané lepší. Pozor na McGarryho. Ještě, 2-1, musíme se stáhnout s Abreagou. Van Hattem, ukazuje se tam jeho spoluhráč, dobře tam spolu kombinují Elliot, teďka ale vyvezen. Parádní zasekávačka a mina. A následně Grueso. Nás zachraňují, přijeli tam i nějací Novozelanďané podpořit svůj tým, jak jsme mohli vidět v tom záběru. Míč do chumlu a tam je Abreaga a tady bude Preciado, nedokázal to sklepnout. A tady už je Estupiñán. A pěkně na Mandikeze. Mandikes to je mohutný borec. Ježíš Maria. Chtěl
doběhu najít svého parťáka v útoku, což moc nevyšlo. Tady se teďka ale no tak, ale jo, byl to asi faul. Tenhle zkus také nevyjde, McGary. Nesmíme mu umožnit přihrávat, co jsme mu umožnili, a je to gól. Bohužel to tam prošlo přes všechny, snažil jsem se to nějak jakkoliv zbloknout a Novozelanďané snižují na rozdíl jedné branky. Nechtěl jsem do něj jít ostře, bál jsem se penalty, takže jsem ho jenom stínoval a stejně to tam prostě přešlo. Nevím, koho si tam hlídal, ten levý stoper, ten si totiž nehlídal vůbec nikoho a takhle beztrestně mohl soupeř zakončovat. Alex Ruffer snižuje, no a nadělali jsme si na problémy z dvougolového náskoku rázem. Pouze rozdíl jedné branky, tady Valencia, který se vůbec nedostával do hry v průběhu celého zápasu, teď tam proniká po křídle, ale k tomu centru se Preciado ani nikdo jiný nedostane. Musí to vymyslet takto technicky, vzít to na sebe, proniká tam do vápna, stále Preciado zkusí palit z úhlu, je to gol! Tak to je nádhera, co nám teď předvedl Preciado. To bylo neuvěřitelné solo. A končí gólem. Tady už vidíme bohužel pouze konec té akce. A pěkná střela k tyči, no a opět odskakujeme do dvougolového vedení. No, Preciado. Velice dobře, velice dobře, velice nadějně vypadá. Tak se nám hráči postupně ukazují. Arton Preciado. Samozřejmě, pokud by se nám tady vyloupil někdo velice zajímavý, tak o něm můžeme pouvažovat i jako posilu pro Paříž, protože samozřejmě to většinou nebudou nějak drazí hráči a pokud se mi s ním hraje dobře, a tak samozřejmě není úplně jak to říct, ne vždy je to jenom o hráčově overallu a tom čísle, co jsme si třeba přesvědčili z Delavegou Placa. Střed. Ježišmarja, co to bylo? Valenciův žabák skončil na tyčce. To byla otřesná střela, kterou nám předvedl. A abych to dořekl, tak nevždy je to jenom o tom overallu. Prostě musí vám ten hráč sedět. Někdy je hráč, co má super overall, a řekli byste si, že to bude úplně skvělý hráč, tak se vám s ním prostě nehraje úplně ideálně. Vy třeba Della Vega nebo Genduzi, se kterými si mi prostě nehrálo moc dobře. Ale naopak se můžou objevit hráči, kteří třeba ten overall nemají tak vysoký a přesto jsou dobrými hráči a hraje se s nimi člověku dobře. A tady Placa teďka skvěle vybojoval, teďka bojovnost obrovská, Placa je z úhlu, zkus. Ježíš, já jsem prase. Já jsem to prováhal. A bohužel, než jsem vystřelil, tak už bylo pozdě. Valencia skosen. Nepíská se, ale budeme mít out alespoň. Ještě to Valencia stihne, pošle tam lobík na Berlasa. A no a pojďme střídat na posledních zhruba 20 minutek. Tam pošleme celou řadu hráčů i náhradního golmana, který si také na chviličku zahraje, zachytá. Tady máme hnedka pořádnou porcu hráčů. Potlesk od našich domácích diváků. Potlesk ve stoje za velice dobrý výkon zatím. Quiñones tady bojuje. Ježišmarja, bože můj, já jsem věděl, že tu prudkou přihrávku nemám mačkat. Ta prudká přihrávka, i když máte hráče Bapeho kvalit, tak prostě od FIFA 19, nebo od FIFA 20, teď si nejsem jistý od kdy, ale je skoro nepoužitelná, v dřívějších FIFách se dala používat, ale teďka mi připadá, že ta prudká přihrávka přes R1, že je extrémně, ale extrémně nepřesná, že to míří vždycky úplně o kilometry mimo a v podstatě skoro vždycky tím úplně ztratíte míč. A tím pádem nemá vůbec význam to používat. To spíš se teoreticky dá použít místo střely. Pozor, tady ztrácíme balón. Dobře, Berlaso, Valencia ještě udrží ten míč, tady Quiñones. Pošle tam přihrávku do běhu, dobře, Ibarra, musí to zkusit. Ježišmarja.
No, musel to zkusit poslat na střed, ale ne, ty vole, takhle špatně, to mělo jít do běhu dopředu. Tady Angulo bojuje, ale bude tam Elliot jako první. Hodně zmatků Novozelandané napáchali v průběhu zápasu v té defenzívě. Tak jsme ho zdvojili a bude to dokonce vybojovaný míč pro nás. Tak samozřejmě jsem zvědav na vaše komentáře, můžete psát do komentů, kdo se vám z těch dvou zápasů nejvíce líbil. Tady Valencia, Quiñones, dobrá práce. Na středu tam bude volný Ibarra, který palí, ale bylo to zblokováno. Poslední minutky do konce. Já bych chtěl potom v nějakém z dalších zápasů dát šanci v základní sestavě i Quiñonesovi. Protože ten, když nastoupil v závěru, tak se mi líbil v prvním zápase i teď. Nevypadá špatně, když nepočítám tu jednu nepřesnou prudkou přihrávku, ale to někdy by tam byl Bape, tak to pošle stejně. Ještě rohový kop závěru a prohraná hlavička, Koli je to udrží ve vápně. Sing a úplně volný hráč a těsně mimo Kakas. Merlaso. 3 minutky se budou nastavovat. Quiñones udržel ten míč perfektně, se omotal kolem toho hráče. Stále Quiñones. Zkusí nečekanou střelu, ještě dorážka, ale bohužel to tam bylo tečováno. Čekal jsem, kde, jak přihrát, nakonec jsem to prostě zkusil s Quiñonesem sám a nevyšlo to, ale co nám vyšlo je utkání, protože vítězíme po závěrečném hvizdu rozhodčího 3-1 proti Novozélanďanům. Nevím, jestli si dali před zápasem tu maorskou haku, ale jestli ano, tak jim nepomohla. No a po slušném výkonu proti velice silné Uruguayi i solidní výkon proti Novému Zélandu a tohle je naše premiérová výhra za Ekvádor a to rovnou před domácími fanoušky, takže myslím si, že pěkný test, někteří hráči se nám opravdu ukázali v dobrém světle. Máme na čem stavět. 10-6 na střely, i tentokrát jsme měli horší držení míče než soupeř, ale alespoň jsme je přestříleli, no a hlavně jsme dali více gólů. Presiaropu zasloužený nejlepší hráč, utkání, Placa také 9,5, velice dobrý výkon. Estupiňán, Areaga, dobrá práce v obraně. Ceballos také solidní výkon. Tolik k reprezentaci. Tady máme zajímavou zprávu, Matteo Guendouzi září v dresu Manchester City, tak je vidět, že v Anglii mu to prostě sedí lépe než ve Francii. A zdá se, že se mu nedaří. Ve většině týmu jsou určitě hráči, jejichž odchodu by asi nikdo nelitoval, ale Pařížce rozhodně není ten případ. Guendouzi se hrál za svůj nový tým sérii vynikajících zápasů, která přinesla obrovský posun v jeho kariéře. Jsem si jistý, že pro City je to důvod k radosti získat takového hráče jen za 56 mega je úžasné, což podle mnoha expertů platí dvojnásob, zvlášť ve světle jeho poslední výkonu. No tak fajn, držíme mu samozřejmě palce, ať se mu daří. Je to velice dobrý hráč a nepodával jakoby nějaké nejhorší výkony. Mně se s ním prostě ale nehrálo moc dobře a nemám mu nějak za zlé, že jsme se rozešli, vydělal nám dost peněz, které jsme potřebovali a ať se mu daří a je fajn vidět, že se mu daří. Tak to bychom měli, dámy a pánové, máme za sebou úvod v nové reprezentaci a úvod v velice dobrý, bych si troufl tvrdit. Uvidíme, jak to bude pokračovat dále, teďka budeme mít na nějakou čas od repre pauzu a opět se budeme soustředit pouze na klub a na francouzskou ligu, kde jsme po 9 zápasech tedy se shodným počtem bodů. Na druhé pozici PSG 25, Monaco také 25, rozděluje nás pouze rozdíl ve skóre, takže uvidíme, jak se bude dařit dále. Čeká nás Strasbourg, což je kat Monaka, jediný tým, který dokázal Monaco obrat obory v této sezóně, takže musíme si na ně dát velký pozor a samozřejmě se také vrátíme do Evropské ligy, která nám také pokračuje velice dobře. Tak uvidíme. Vy mezi tím pište do komentů, který z hráčů Ekvádoru vás zaujal nejvíce, nebo kteří hráči vás zaujali nejvíce, pokud jich bylo více. No a jaké jsou vaše očekávání? Myslíte si, že dokážeme splnit cíle, které pro nás vedení má? My asi momentálně nejsme snad v žádné nějaké kvalifikaci a podobně, protože tady nic takového nemůžu, na nic takového se nemůžu přepnout, takže ještě to asi nezačalo, ta kvalifikace pro ty jihoamerické kluby. Já se s vámi loučím, děkuji vám všem mnohokrát za pozornost, mějte se krásně, užijte si zbytek dne, díky moc také všem členům kanálu jako vždy, no a brzy na viděnou, naslyšenou.